Zdravím vás u mýho dalšího vlogu. Je to mobilní vlog a ty budete si myslet, že jsem nenatočil žádný vlog. Že jsem nevěděl, co vám můžu říct. Takže musím přemýšlet, co vám můžu natočit, říct. Jo a si myslíte, co budou za ty zvuky tady venku. No, ona se blíží bouřka a svůj vlog vydám až možná zítra. To bude fakt průser. Jo, to bude fakt velký průser. Velký. Když nebudu moc prostě dát ten mobilní vlog na YouTubečko. Zase auta, pane bože. Auto dělají velký rámus. Ten proto nemohl nic říct. Proč? Když všichni víme, co auto způsobujou. Auto nehody. No. A jestli budete chtít z nějaký hry, hlavně ne z nějaký který, třeba to bude Minecraft, Mafie a tak něco slabého, co můžu natočit. No, co ještě vám říct? No, a já jsem taky myslel, já taky zbožňuji nějaký ty youtubery. Goga, Agrela, Smusu, Selasina a tyho možné. Flegana. Koho ještě? Čajzlu. Koho ještě mám říct? Koho? Jo, Selasín. No, jsem taky na něj koukal jednou. Ale Fetty Pillow. Mě zdačilo, co provádí. Už se pomálu na něj vykoukal. Proč? Já jsem viděl, jak uváděl ten Top Star magazín, nebo co uváděl na ty prvně. A pak jsem fakt nepochopil, v čem se tam jedná přesně. Jako, já vím, že nevíte, prostě, ale aby byl trošku slušnej taky. Co ještě mám říct? No, možná natočím další vlog. Tak, mějte si.